Věděli jste, že zhruba 1/3 všech potravin vyrobených na světě se prostě vyhodí? A že se na její výrobu zbytečně využije voda, představující zhruba 6% všech našich světových zásob. A rovněž mají na svědomí zhruba 30% zcela zbytečně využité zemědělské půdy a 7 až 10% všech skleníkových plynů světa. Hustý, co? Tipnete si, zda za to nejvíce mohou zemědělci, výrobci potravin, obchodníci nebo koncoví zákazníci? V Evropě nejvíce plýtváme my, spotřebitelé. Většina výzkumu se shoduje na tom, že jsme zodpovědní za více než 50% vyplýtvaných potravin. A jednou z nejčastějších příčin plýtvání v domácnostech je nepochopení data minimální trvanlivosti. Podle našeho výzkumu sice tomuto pojmu teoreticky rozumí zhruba 82% Čechů, zároveň však 67% respondentů přiznalo, že alespoň někdy vyhodí potravinu po překročení data minimální trvanlivosti, aniž by ji vůbec otevřeli. A přitom překročení data minimální trvanlivosti je nejčastějším důvodem pro plýtvání Čechů. Jak to tedy s minimální trvanlivostí vlastně je? Na rozdíl od data spotřebujte do, je možno potravinu konzumovat i po uplynutí data minimální trvanlivosti. Stačí použít vaše smysly. Tak nejprve zrak. Tady už nám běhají broučci. Dále čich. Ten salám divně páchne. A potom chuť. A to mléko je kyselé. Prošla. Vypadá dobře. Voní dobře. Chutná dobře. Můžu to sníst. Pozor, tato pravidla platí pouze pro minimální trvanlivost. Kde to spotřebujte do, je potřeba prošlou potravinu vyhodit. Neposílejte tedy zbytečně potraviny do koše. Za to mě můžete poslat do finále.